Frenštátská městská policie má nového ředitele. Ondřeje Matějka ve funkci vystřídal Vladimír Pražák. Zkušenosti má s prací u policie České republiky. Od 90. let prakticky po revoluci jsem nastoupil k policii České republiky. Tady ve Frenštátě pod Radoštěm začínal jsem na ulici. Postupně jsem se propracoval přes zástupce velitele na velitele nebo vedoucího státní policie. A následně byla možnost a dostal jsem jaksi nabídku pracovat v řadách městské policie. V současné době žije i s rodinou v Trojanovicích. Původně jsem vlastně jakoby Frenštáčan, takže i ta Frenštát je mi blízký, když tedy aktuálně bydlím teda na okraji Frenštátu v Trojanovicích. Jsem ženatý, mám jedno dítě a zájmy dneska už spíš tak. Kdysi jsem dělal pomalu na vrcholové úrovni sjezdové lyžování, nějaký triatlon, běhy a podobně. Dneska spíš turistika a zahrádka na baráku. V práci se chce zaměřit na projekty prevence kriminality, řešení parkování ve městě, včetně vyhledávání nových parkovacích možností a na spolupráci s obyvateli města. Nerad bych, aby městská policie byla takto vnímána, že to je pouze nějaká složka, která perzekuje lidi a vlastně dává jenom pokuty. Já skutečně chci vycházet z nějakých potřeb občanů ve Frenštátě. Chceme poslouchat občany, co je trápí ve Frenštátě, co vidí jako problém, na to reagovat. Chci více uplatňovat nějaký otevřený postoj, více komunikovat s médií, větší informovanost občanů. Městská policie ve Frenštátě pod Radhoštěm má v současné době 9 strážníků, ředitele a jednu administrativní pracovnici. Do plného stavu chybí přijetí jednoho strážníka. Ten do služby nastoupí v prosinci.